Tak dobrý den, já vás tady vítám, jsem ráda, že se nás tady sešlo tolik i přes to počasí. Je to přesně týden, kdy jsme společně s Blokem proti islamizaci začali sbírat petici na podporu kandidatury prezidenta Miloše Zemana. Jeli jsme i na 39. sjezd sociální demokracie a k mému přesvědčení nám petici podepsalo na 150 členů této strany. Byli to ale převážně ti, kteří éru Miloše Zemana pamatují, zatímco řeči a chování mladých sociálních demokratů odpovídalo spíše příslušníkům TOP 09. Tito mladí sociální demokraté jsou budoucností Islámské unie, ale nejsou budoucností České republiky. To jste totiž vy všichni, co tady dnes stojíte. Věděli jste, že v České republice máme 14 národnostních menšin, například bulharskou, německou, polskou, rusínskou a romskou. Máme tady zde 38 uznávaných církví a náboženství, mezi které patří křesťanství, buddhismus, judaismus, také islám. Nakonec tu máme menšiny sexuální. Tam spadají lesby, gejové, bisexuálové, transgenders a zřejmě už i intersexuálové. V žádném případě nechci tyto menšiny snižovat, ponižovat a ani odsuzovat. Ale ptám se, proč je v naší zemi neustále používán dvojí metr? Proč má každá z těchto menšin své nadace, neziskovky, ideologie a speciální práva? Proč jsou tyto menšiny sponzorované a chráněné státem? A kdo pomáhá nám, pracujícím občanům? Kdo pomáhá bezdomovcům, důchodcům nebo postiženým lidem? V žádném případě to nejsou ti, kteří pomáhají dříve jmenovaným menšinám. Stali jsme se diskriminovanou většinou, kterou menšiny nálepkují jako xenofoby, rasisty, občas i hůře, ale pojďme nahlas říct, kdo doopravdy jsme. Pojďme společně dát najevo, že jsme hrdí občané malé, ale krásné země a že se nenecháme utlačovat a diskriminovat jenom kvůli tomu, že nás nikdo neoznačil za něčím odlišné. Pojďme si dnes slíbit, že za sebe budeme bojovat, že budeme bojovat za stejný metr pro všechny. Protože pokud za svá práva nebudeme bojovat my, nikdo jiný to za nás neudělá. Nepomůžou nám ani gender bojovnice, nepomůže nám ani paní Šabatová a už vůbec nám nepomůžou naši slabí politici. Jediný, kdo nám totiž může pomoct, jsme pouze my sami. Na závěr doplním, měli jsme zde mít petiční stánek, nemáme ho. Kdybyste někdo chtěl podpořit kandidaturu prezidenta Miloše Zemana, petici mám u sebe, tak se za mnou můžete zastavit. Ještě jednou vám děkuju a přeju hezký den.